Dámy a pánové, mnozí z vás mě dosvědčí, že se celá desetiletí snažím sjednotit politickou scénu. Vlasteneckou, pravicovou, prostě sjednotit ty síly. A mnozí z vás mě dosvědčí, že v naší republice probíhá přesně pravý opak. Když někdo vaří někde na mítinku politické strany, nebo když si někdo udělá selfiečko s nějakým politikem, tak už se cítí dostatečně kvalifikován na to, aby si založil novou politickou stranu a ty síly se nehorázným způsobem tříští. Teď kandiduje do Evropského parlamentu 40 politických stran. Registrováno je takřka 300 politických stran. Vážení, každý, kdo v České republice má, se cítí povinován k tomu, aby si založil novou politickou stranu. A podle toho tady vypadá.